uklízení uspokojí 99,69% lidí. Ona jde uklízet jako svoji místnost, nebo co jde dělat? Prvně udělá to, že jakoby vyslače peřiny a dá tam čistý povlečení, jako jo, to je fakt náročný čištění, to je docela náročný. Ona to dá do pračky a jako je to fakt hezký si uklidit pokoj, ale neříkám, že bych to dělal nějak často. A utře si tam prach, všechno odnese, úplně všechny skladničky, všechny hrnky, jako jo, ta umí uklízet fakt dobře, jako když bych uměl uklízet, tak jako ona, koukněte se, všechno vyskládá do těch přihrádek a má to úplně prostě v tom systém. Pak si tady vyhrne okna, pustí psa na balkon, složí stůl, tady všechno zamotá, tolik špinavého oblečení, co s tím udělá. To jako, to musí všechno složit, to by se jim fakt nechtěl skládat, já je obdivuju, že to jako zvládne. Fakt je obdivuju, že to zvládne složit. Teď utře stůl a ten stůl vypadá úplně jako novej. Úplně jako novej vypadá, co dělá teď? Utře stůl znovu, utře okno, ona tam namaluje srdíčko, ale pak to stejně jakoby rozetře, jo, takže jako namalovala to hezky, ale to je docela škoda. Koukněte se, kolik toho udělala. Ona už uklidila úplně všechno oblečení a teď dokonce čistí gauč. To je úplně, ona úplně posedla uklízením, bych řekl. Teď umývá dokonce i koberec vysává. Co bude uklízet dál? Dá tam nějaké jakoby květinky a tak. A teď hodí prát prádlo, zabouchne to, hodí tam nějaký čistící kapsle, zapne znova, ona již zapíná snad po druhé tu pračku, ne, nebo po třetí. Teď znova utře prach, ona si dělá dekorace podzim. To je fakt hezký, to je fakt hodně hezký, ta oranžová, líbí se mi to, to je mýna barva. Co tady dělá dál? Utře podlahu, ona umývá úplně všechno, jak koberec podlahu, teď dokonce i kuchyň, ona se snad zbláznila, už se dej pokoj o to uklízení, když tak strávíš celý den. To nemyslí vážně, umývá dokonce i sporák. Vidíte to, kolik to už udělala, úplně se to zdobí, ona se to úplně zdobí, to bylo překrásný, asi čeká návštěvu, proč by to jinak dělala, kdyby nečekala návštěvu. Teď ještě dokonce vyskládají myčko, what? A špinavý nádobí dá do myčky. Ona je fakt skvělá, já ji obdivuju, jako já ji obdivuju, co tak moc uklízí. Teď uklízí dokonce i koupelnu. Seš normální, když ty uklízíš úplně celý byt? To nemyslíš vážně. Kuně to tak, jak tam má bordel, kolik tam má vyskládaných věcí, na to všechno uklidí. Úplně všechno uklidí. Jak to jako dělá? Jak to jako dělá, že dokážu uklízet takhle dlouho v kuse, jako abych udělal si jednu místnost, pak by si dala pauza a šel bych hrát Blockmine. Proč jako uklidit tolik místností v kuse, to bych nezvládl. Kuněte se, kolik to uklidí celou koupelnu. A utírá tam dokonce i ty nečistoty, ty čistí. Zase tam udělá to srdíčko a stejně pak rozmaže, takže to ztrácí pohled, docela smysl dělat ty srdíčka, když to stejně pak rozmažete. Co jde uklízet teď? Teď se tam skládá jakoby make-up, aby to měla poskládaný, to je krásný. Záchod! Ona má jakoby odpadkový koš vedle záchoda, na co to je? Jako to nedává to ale tak tam, ne? Teď tady vysává v koupelně, OK, vysála tam všude, co bude dělat dál? Teď ještě utírá podlahu a dokonce i utře. Ty to ještě nějak organizovat, co dělají tady. Tady máte jakoby návod, jak si zorganizovat vaše poličky. On tam dá jakoby takovýhle plastový jakoby kelímky, aby se to nepromíchalo a do něčeho si dá jakoby gumičky, pak tam má holící nástroje, teď to jsou něco na zuby a vůbec ani není, co to je, jako na co to používá. Každopádně vypadá to, že tady má nějakou dezinfekci, tohle na řasy, na holení, ona prostě v každém má něco. To je fakt hodně chytře udělaný. Pak má pastu, co to je za speciální víčka, co to je za víčka. Vidíte, kolik toho má, jak to hezky poskládal, jako já bych to radši promíchal, abych v tom mohl díl hledat. Ty máme nějakou jakoby organizaci skincare, opleť, co jako dělá, ona to prvně vytře, jako chápu, že to prvně vytře. Pak tady má nějaký, strašně moc jakoby takových jednorázových skincare produktů, to se jakoby dá na pleť, abyste jim je zdravější a ona to vyskládá takhle na sebe. OK, to není jako moc uklizený, jako má to hezky poskládaný a když bude chtít najít něco na spodu, tak to stejně promíchá. A to má strašně moc těch produktů. Teď to už skládá hezky. Co to je za srdíčka? Ty jsou strašně hezký. Co tady máme dál? To je nějaká peněženka. Co to je? Co je tady tohle? Na co je tohle? To vypadá hustě. Já nevím, na co to vypadá, to fakt hustě. To je fakt cool. Co tam dělá teď? Zase další ještě menší. Co to je? To je fen na mobil. Vypadá to jako fen kryt. Jako to vypadá, to bude hezký poskládání. To bude fakt hezký. Co dá sem? Co je tohle? To vůbec nevím, co je. To je na zuby, ne? Možná. Nebo na jejím místě, typuju. Na co je tohle? Fakt nevím, na co to je, vůbec nevím, na co to je, vypadá to hustě, jako ty, na co je tohle, to musí být strašně příjemný. Tady máme, co je tohle? Vůbec nevím, co to je za nástroj, vypadá fakt krutě. Ono tam dá, tak, dej si to tam, ty to je další polička, úplně, že tam sedí! Ty tenký byl skvělej nápad, to tam skvěle sedí a tahle mala taky! To musela strašně dobře změřit, jakoby, aby věděla, že to tam bude sedět, fakt geniální. Je asi hodně chytrá. Tady to jsou nějaký krémy. A co bude v tom posledním? Taky nějaký další krémy a pasty.
asi naplať, typu, když je to skincare, jakoby, jako přihrádka, tak to byla asi krém nebo pasta nějaká. A má to tam skvěle vyskládaný, to je skvělý, to je fakt geniální, typa fakt nádherně, jako musím říct, že takhle to mít doma vyskládaný je hezký a zabere to strašně moc času, takže nevím, jestli to vyplatí, jo. Ale jako ne, jak to mají holky, já to mají takhle vždycky vyskládaný, typa fakt jako dobře, fakt to vypadá dobře. Kitchen restock, to znamená, že doplní všechny jakoby věci v kuchyni. Jo, to mě zajímá, kolik budou mít pití, jídla a tak, protože jako fakt bych rád takhle si doplnil kuchyň. Mňám, tady to není moc dobrý, to jsou jakoby mentol a fakt mi to nechutná. Pak tady máme hořkou čokoládu. Co to je za sušenky, v jaké jsou zemi? To fife, oni mají tolik sladkostí, ty musí strašně moc jít sladkostí, ty se strašně přejídají, ne? Tolik sladkostí, to je hustý. Co tady máme dál? Co dá, budu restokovat. OK, chipsy. Oni mají chipsy takhle v krabičce, to je mega. O můj bože, se dím, že to někdo nesní, jako kdyby to takhle chipsy v krabičce, aby někdo hned snědl. Ty tam dá těstoviny, dvě balení těstovin. Tři dokonce, to je fakt hodně, co tam bude dál. Tady máme nějaký další těstoviny. Tady máme další těstoviny, jo, to jsou prostě všechno těstoviny, akorát jiný tvary. Ale chutnají podle mě všechny úplně stejně, akorát jsou to jiný tvary, no. Tak doplnila i tady tuhle, tady máme další. To je fakt uspokojivý, tady ty cereály, jak se tam sypou a tam se ani nevlezí celý balení, haha. Co máme tady? A to jsou tady tyhle ty cineminis, mňam, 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 ty jsou skvělý, ty jsou fakt skvělý, skořicový, ty mám rád, co tam máme dál? A co je tady tohle, nějaký krekry, okej, okej, co je tady? To jsou taky nějaký, nevím co je tady tohle, asi nějaký mysl nebo tak něco. Tohle nechává v what? Co to mají za přihrádku, to je fakt dobrá skříň. Tady teď jdou připravovat snacky. Okej, co tam bude za snacky, to je na Halloween, ne? Možná, je to taková halloweenská tematika. To mají fakt strašně moc jídla, co je tady tohle? Co to je? To jsou nějaký sušený asi jakoby hrozinky, oříšky a tak. Dost dobrý, dost dobrý. Co tam bude? Kolik jich tam dává? Jako já bych tenhle dům chtěl na Halloween najít. Měl bych nějaký oblek asi creepera, nebo třeba zombíka z Minecraftu. A prostě bych zazvonil a vzal bych si úplně celý ten vozík. Proč bych nechával něco pro ostatní, aby si vzal všechno pro sebe. Teď tu zeleninu bych si taky, i když to ne, jestli bych si bral. Oni mají Gatorade, proč nemají radši Prime? Prime je lepší, oh můj bože. Pak tady mají vodu. OK, kdo by si bral vodu, jak když můžete mít Prime, to nechápu. Co je tady tohle? To je nějaký čaj zelený, jestli vypadá hustě, mňam, to by si taky dal. Co je tady toho? Mňam, to bude něco kyselýho, tady máme dokonce jakoby brousky, abyste si utřeli třeba pusu, když si zašpiníte, to je cool. Tady jdou doplňovat něco dalšího. Oni doplňou kávu, tak je káva. To nemůže vydržet vůbec dlouho, ne. Jak dlouho může vydržet takhle káva. Pak je tady nějaký takový čokoládový mlíko, to chápu, že vydrží, to je zabalený a ta káva fakt nevím. Co je to? Nějaký džusíky, OK, džusíky doplňují taky dobrý džus, super. Co tady máme dál? Mňam, tady to úplně miluju. Tady ty ovocný kapsičky, ty jsou skvělý. Red Bull bez cukru. A co tam budou mít dál ještě? Co je tady tohle? To je bublifuk. Proč tam má bublifuk, pro boha? To nechápu. Protože to není bublifuk, ne? Co to je? To je voňavka možná, ne? Nějaká, nebo nevím. Vůbec nevím. Tady to, proštěrchá, prostě, co to je? Růžová sůl? No, ta chutná jinak než normálně, já si myslím, že ne, podle mě bude slaná sůl, vždycky slaná pepr, takže pepř, jako to je fakt dobrý doplnit takhle jednou všechno jednou za čas. Jako pak máte aspoň co jíst, každopádně to bylo fakt hodně uspokojivý, klidněte dole na tlačítko like a nakupit na bookashop.cz.